Rival SP3. Se sportovními, ale přesto elegantními brýlemi Rival SP3 budete mít rozhled bez omezení. Zavěšené čočky bez spodního rámu otevřou vaše zorné pole, takže udržíte stopu až do cíle. Brýle mají ještě výkonnější odvětrávání díky odnímatelné ochraně můstku. Nastavitelný nánosník i nožičky udrží brýle jako přikované za běhu i na kole.